máme v Praze první sníh zimy 2019 a spolu s tím tady máme tuhle tu značku, kterou tady někdo nechal asi, když slavil Silvestra nebo Nový rok, a už je teda trošku starší, 3.12. kácení stromů 8 až 15, a evidentně nikomu nechybí. Já jsem zrovna včera četl nějaký rozhovor s expertem na běhání, který tam říkal, že běhat v mrazu, v dešti a když sněží, že je vlastně výborná věc, protože je to hrozně zdravý. Já nevím, jestli je to výborná věc, ale každopádně je mi hrozná zima, tak to asi výborný moc není. Vždycky na Štědrý den, když rozbaluju dárky, tak se rychle snažím rozervat ten balící papír, abych se dostal k tomu, co je vlastně uvnitř, k tomu samotnému dárku. A ten je většinou zabalený v nějaký jako krabici, kromě teda případu ponožek, který v krabici nebejvají, nebo aspoň ty ponožky, které dostávám já, žádnou krabici nemají, ale možná některé ponožky jsou taky v krabici zabalený, ale to teď jako každopádně vůbec nemá smysl jako rozebírat. Každopádně většinou je tam vždycky nějaká krabice, kterou se snažím taky rychle rozervat, abych už viděl ten dárek, co je v té krabici. A přesně úplně to stejný jsem dělal i tyhle ty Vánoce. Rozerval jsem balící papír, vykoukne na mě nějaká kartonová krabice, kterou se snažím taky úplně rychle jako rozervat. Ale na poslední chvíli si vlastně uvědomím a všimnu, že asi tahle krabice není ten případ krabice, ve který by byl nějaký další dárek, ale že možná už tahle ta krabice je tím samotným dárkem. Tahle krabice je totiž mobilní datový projektor. Princip je úplně jednoduchý. Je to takováhle malá kartonová krabice, která má tady vepředu takovouhle čočku a tady vzadu má takhle nalepovací podložku, na kterou úplně jednoduše takhle nalepíte mobil, zaklapnete a teď byste měli být schopný ve tmě promítat třeba videa nebo nějaký svoje fotky ze smartphonu někam na zeď. Ještě předtím, co musíte udělat, je, že nastavíte u telefonu jas telefonu na úplný maximum, což jsem právě udělal. Takže setup máme hotový a teď to musíme vyzkoušet. Tady takhle budeme promítat. Se pokusím to nějak zaostřit. No vůbec nic. Správně by to mělo ukázat tohle, co vidíte uvnitř. Ale ukazuje to jenom tohle. Wow, to vůbec nefunguje. One hour later. Já myslím, že jako nápad je to úplně skvělý. Prostě zasunete smartphone, zhasnete a koukáte se s kámošema nebo s rodinou, třeba na fotky nebo videa z dovolený. I ten vtip s tím kartónem mně přijde jako hodně OK, protože pokud jste starý prezentační harcovníci jako já, tak víte, že když je někde nějaká prezentace s dataprojektorem, tak klíčový, úplně klíčový a zásadní je nesedat si za žádnou cenu vedle toho dataprojektoru, protože tím, jak všechny ty dataprojektory se prostě přehřejvají, tak vedle nich je ukrutný vedro. Takže projektor sestavený z kartónu je v nějaký poetice světa dataprojektorů, co se přehřejvají, určitě jako hodně dobrý fórek, ale s jednou úplně zásadní vadou. Nechce zaostřit. Bohužel kvůli téhleté vadě nemám teď v ruce dataprojektor pro svůj iPhone, ale úplně běžnou kartonovou krabici. Ne, jako způsob dopravy elektrokoloběžka na sněhu a na ledu moc jako nefunguje. Ale jako způsob zábavy funguje teda úplně mega skvěle. Dělá to úplně nádherný smyky, protože to kolo elektrokoloběžky, nevím jestli to vidíte, je úplně hladký, ono nemá skoro žádný vzorek.
a na tom sněhu, ale jdu to krásně, ale úplně nádherně klouže. Úplně strašný světlo tady, ale nedá se nic dělat. Já jsem teď v kanceláři a pro někoho možná překvapení, že jsem v kanceláři, protože možná z toho, co jste viděli dneska, tak si jako myslíte, že celý ten můj den, který je dneska jako pracovní, normální den, je jedna velká jako zábava, že jsem si jezdil na elektrokoloběžce ve sněhu, potom jsem si hrál s nějakým dataprojektorem, potom jsem si byl jako zaběhat a vlastně nic jsem tak jako nedělal. Ale úplně to tak není. Věci prostě často vypadají jinak, než ve skutečnosti jsou, protože odpoledne jsem stihnul jednu business schůzku a teď jsem v kanceláři a řeším nějaký maily a resty, které se jako nakupily. Prostě ty dny, kdy vloguju, tak jsou buď to takový jako volnější, anebo takový poloviční, že půlka z nich je volno a druhá půlka je taková jako práce, kterou prostě musím jako udělat, že jo. Ale tu neukazuju, protože ta není ničím jako zajímavá. A ani bych při ní neměl popravdě čas jako vlogovat a natáčet se a všechno komentovat, protože bych to prostě vůbec jako nestíhal. Tady se nevejdu. Ne. Takže to je dětská velikost. No tak teď si zhubnu. Marzeno, věříš na horoskopy? Jo, určitě. Fakt jo. Mm-hmm. Protože dneska máš horoskop na dnešek. No. Že v domácnosti se moc neohřejete, protože se nabízí zajímavější program ve společnosti. Rodina má aspoň prostor sama pro sebe. Tak to nevím úplně, jak je myšlený. No to já jsem dneska měla zajímavější program, ale i s rodinou. A to bylo co? No tak byli jsme vyzvednout se Sofou dortík, pak jsme ukradli cukr v cukrárně, potom jsme byli na hřišti, potom jsme jeli domů, no. A tak. A tak. Jo. Společnosti ostatních matek. Což Marzina úplně jako nejradši, že jo? Takže jako vždycky, výborný. Doma jsem se opravdu moc nevohřála, to je pravda. Jídlo je víc než brusletí, takže jdeme na jídlo.